Tak kamarádi, zdarec. My jdeme na procházku malou tady jenom s Barunkou. Přírodou trošičku. Tady ten lesák čistí to dřevo. Chci říct, za chvilku mě tam přijede nějaký kolega. Něco tady nakoupit, ale o to nejde, já se nebudu zdržovat nesmyslem a chtěl jsem, měl jsem tam dotaz ohledně dřeva, nevím, jestli to byl nějaký místní člověk, nebo to je všeobecná nějaká otázka, nebo nějaká narážka, nevím, co to je, ale prostě já to řeknu to od plic a od srdce, jak si to myslím, jako přírodák, a odpovím to. Byla tam otázka, zněla, že co si myslím o tom, že když ty lidi si vemou nějaký klestí třeba na ohýnek v přírodě, anebo si vemou nějaký dřevo spadený na cestu a tak dále. No tak samozřejmě zákon anebo majetnické právo zní nějak, že jo? To víme všichni a dá se to dohledat, ale... A Barunka plave. Barunka plavala. Ale chci říct, že samozřejmě nepsané právo nějaké bych já viděl v tom, anebo určitě bych to viděl takhle, že pokud si tamhle vemu nějaký větve na ohýnek, tak to přece nikomu nemůže vadit. To je spíš čištění, to je spíš záchrana. To nemůže opravdu nikomu vadit. A když třeba si dám tu práci a odklízím cestu, odklízím takovouhle pustou cestu, třeba od, nebo takovou, a pejsky jdou, tam jdou pejcky naše, tak když odklízím prostě cestu, kde je zatrasený strom, zejména třeba v zimě, nebo tady na těch odlehlých místech, kde prostě je to bohulibá činnost, protože může se něcokoliv stát a potom se tam třeba nedostane sanitka, pak se tam třeba nedostane, já nevím, nějaké jiné uniformovaná osoba, nebo vy se nedostanete k doktorovi, nebo něco takového. Tak pokud si dáte práci s tím, že odklízíte dřevo ze silnice, no tak bych řekl, že máte jakési nepsané právo si vzít pár polínek, protože jste pálili benzín do motorové pily a tupili jste motorovou pilu a tak dále. A samozřejmě nevidím to jako žádné zlo, naopak bych řekl, že to je jakési přírodní a místní pravidlo, že ten člověk se tam jako stará a postaral se, tak má právo třeba se trošičku, třeba si pár polínek z toho vzít, jo, to abych klidně hlásal do světa, že by to tak mohlo být. Nicméně privilegiem anebo prioritou bylo vyčistit tu cestu, nikoliv ukrást dřevo, jo, takhle bych to viděl já. Přistihl jsem tady třeba lidi, kteří tady kradou přímo z hromad lesáků. Ten lesák, ten kůň se tam zmrzačí nohymálem, aby dostal to dřevo dolů, udělají hromadu, označí to a on je schopen to hovado nějaký z chaty ukrást to třeba ještě z té hromady, což je chyba, přátelé. Ale jinak na ohýnek a když vyklízím cestu, viděl bych jako právo si pár polínek vzít. Mějte se hezky.